Štěpáne, teprve po druhé v sezóně jste doma odešli bez bodů. Kde hledat příčiny porážky? Tak určitě byla chyba, že nám utek, soupeře nám utek na ten dvou a tří gólovej odskok a pak se to těžko dohání. My jsme sice minulý zápas ve Vítkovicích jsme to dohánili na poslední chvíli, ale jasně jsme si řekli před tím zápasem, že nic takového nechceme dopustit a nakonec prostě se to stalo. No. Znamená, zlomovým okamžikem toho zápasu byl ten obrat ještě v první třetině? Dá se říct, že jo, no, i když furt bylo dlouhá doba, furt bylo 40 minut, na to s tím zápasem něco udělat, ale my jsme prostě dneska nic neudělali. No. Zlína si potvrdil, že je hodně nepříjemný soupeřem. A potvrdil, my jsme si to říkali už vlastně na poradě včera a dneska, takže na to my jsme museli být připravený, ale nebylo to dobrý. Byl to jiný Zlín než v těch předchozích dvou vzájemných zápasech, kdy přece jenom byl v trochu větším útlumu než teď? Asi jo, ale to, já osobně jsem to nějak jako nevnímal a důležitý je, že my jsme dneska prostě nic nebrali v tom zápase a to je špatně. No. To znamená, z čeho všeho se poučit podle vás? No, těžko říct, asi ze všeho, protože v tom jsme měli, bych řekl, málo šancí, tak jsme se málo tlačili do brány a tak bez toho góly nepadají. No. Teď vás čeká Olomouc, což je další hodně defenzivní tým, takže podobná práce jako se Zlínem? Tak uvidíme, no, uvidíme, jak Olomouc bude hrát, ale my se na to musíme připravit, musíme se na to připravit líp, my jsme se na to připravili teď ty dva zápasy a musíme už v tom zápase budovat. No.